Takže máme tady finále. A rovnou se to začal kazit. Z nějakého neznámého důvodu jsem prohrál hod kostkou a nemám žádný dvojmávý drop. Špáně ruku úvodní mám docela dobrou. A snad cíznu nějaký dvojmávý drop. Takže skoro pade na pade. Trochu méně než 50%. Že nějaký dorazí. Vlastně méně než 40, ale tak to je jak pade na pade. A protože mám 7, OK, to není on. A vidíme, co pokus číslo 2. Na replay jsem se nedíval, takže netuším, co soupeř hraje. To nějak nestíhám mezi tím natáčením, ukládáním. Než dohraju to kolo, tak jsem točil poslední, že mi to trvá. Takže to si dozvíme až teď, co nás čeká ve finále. No, soupeři se moc hrát nechce. OK, on taky nemá dvojmávý drop a já bych ho mohl mít jednou, ne. OK, tak hraje soupeř. S tím je to parádní mirror, 2 mountainy na každé straně. Soupeř nemá zemi. Tak to mě mrzí, ale bohužel. A jestli si nejsme teď a já si flipnu outlawa, tak to vypadá asi hodně dobře. Je možný, že ji nezahrá nějakou kartu jako Forge Devils, ale tak jasně no, mu dorazil Forest. OK. Jsem se zatím líznul 3 země v řadě, se nepletu. To bych chtěl něco jiného. Myslím, že dám Krosem vampíra na prázdno a přidám kolo. No, to mohlo být jasně. Soupeř mi nechá 3. land drop a pokud už nevynechá nikdy. To je moje oblíbený. Neutočí, což je fajn. Rovnou může použít Blazing Torch s Geastem. Což je docela nepříjemný. No. Teď to můžu dát Ripra, Clutches a příško Warlorda. On nejspíš zastřelí Ripra. Dostane to za 3, má 17. Příško má 10, jo, to asi vypadá docela dobře. Ty Clutches tam jsou takový zvláštní, ale nechat ho blokovat úplně zdecimuje můj tým a nechám mu 3 dvojku. S tím, že navíc, když po těchto Clutches mám jakoby další v podobě 4/4. A pak ještě flashback, tak to je podle mě docela dobrý. Vlastně, že má 17, ideálně 10. Příští kolo. A pak mám Clutches v hrobě. On možná dá 3. blokera. A vím, že má 4 no-landy na ruce. Že mi nechal 3. land drop. A víme, jestli zautočí. Bohužel jo. OK, takže já pošlu do 10. Nechám ho hrát. Takže on má 10, teď když dá 3. blokera, což na 5 manách a 3 no-landech asi dá. Tak si jenom trošku budu vylepšovat svou stranu stolu. Mě tady budu útočit nějakýma šmrdlákama, to je asi docela jedno. A pak v nějakým kritickém tahu dám flashback Clutches, už tam budu mít ve hře, teď bych si docela rád lísnu bytost. No, to je docela dobrá karta. OK. Těch blokerů je víc než hodně. Naštěstí moc neútočí. Byl dobrý draw. Takže dáme Devila, Torchwinda, přidám kolo. A teď bych si třeba rád lísnul, nevím co.
Tutor je... Blood Hole bude dobrá, protože ho přinutí něco dělat. Ale... zároveň to nemá zase tak dobrý. Tady si se neplet, tak má na ruce 2 non-landy, spíš jo. A gigantickou 7 Vampiric Fury. To je taky zajímavá karta. Ale myslím, že si ji nechám na jiný zajímavý momenty a jenom předám kolo. Když se soupeř rozhodne nějak něco dělat. Tak. Si můžu do toho nějak víc opřít s těma clutches. Ale tamhle standoff mi docela vyhovuje. Taky Share je taky super karta, ještě když mám ten Vampiric Fury. Už má teda skoro letal na zpátek za 18. Ale v ten kritický tak nějak zahraju ty clutches a Fury, což mu flipne tuhle srandu. A navíc mu umřou nějaký bytosti. Trochu nepříjemný je, že nemůžu tu hru dostat do situace, kdy on bude mít 3 životy. A pak na sebe nějak dlouho koukat u mě s Pitchborn Devilama. Protože on ve výsledku jenom zaútočí za tolik, mě nějak zabíjel. A ty Devilsové vytriggujou až po mý smrti. To sekne pro zemi. Co to znamená? Že teď přijde nějaký velký prase. 4barva, jo, má Fires of Undead v hrobě, v pohodě. Tak to je prakticky stejný, jako kdyby se Rakish Hero vyměnil za LK, což není úplně ideální, ale tak. No, to není zase tak dobrá play, protože to ruší Undying, takže sice to je teď 5-4. Ale když umře, tak už umřela úplně. Takže tohle jsem úplně nepochopil. Ale určitě mi to nevadí. Víme, co udělá soupeř. Teď bych nějak víc chtěl. A myslím, že jich chtít budu. Tak se o tom můžu přijít. No, to už se mi docela líbí. Myslím, že už je to kolo. Takže zakážu blokovat asi těmhle dvěma. Prostě se nějak zaútočím a zastřílí Rakish Hero, ta zastřílí Fersama. Má 9 zemí, takže bohužel může solo udělat 4-4. Pilgrimem někde bloknout. Takže když jumpne tady, blokne tady. On nevítá o tom Fury, takže věřím tomu, že Wolf umře. No a ty spíš ani dokonce hrát chtít nebudu. To dám toho Interlopera. Jenom zakážu blokovat. A teď je otázka, jestli... skoro určitě těmhle dvěma. Ten se flipne zpátky. Ještě jsem se to tapnul špatně, no to je jedno. Doufám, že já to ještě prohraju. Že teďkon se rozhodnu nějak zahrát Vampiric Fury a on dá sekáček, profilí mě a já nemůžu aktivovat Torchfienda. Ale skoro určitě budu chtít dát Interlopera, takže si nechám Mountain Up. Neblokuje. Rakish Hero zastřelí 4-4, blokne 3-2 vampíra. Marco Valero dá blokne Pilgrimem, dostane to za 5. Já dám Interlopera a předám kolo. Wow. OK. Takže zastřelí Fersem na 3-2. Vychází to vůbec? 4, 7, to můžu mát za 9. Už asi úplně nechci. OK, tady pásnu. Jasně.
Tady 8, on mě může dát za 13 na zpátek. Když nezastřelím Wolfa. Takže teď ho buď pošlu do 6 a zastřelím Wolfa, nebo ho pošlu do 3 a Wolf přežije. Tohle se flipne, takže to je 4, 4. Takže to je 4, 8 za 13. No, to bych řekl, že s Fury a Interloperem na ruce. To napálím prostě do něj. Doufám, že to je správně. Teď mu vlastně dává za letal Interloper. Takže z tohle kol neumřu. Což asi nějak se stát může. Což mám o 9 míň, o 11. Za 7 mě zastřelí Devil's Play. Ale tak s tím asi nedělám. Super, přemýšlí, pak zaútočí a zastřelí mě Devil's Playem. Takový tradiční. OK, tak spíš ho nemá, než má. Jsem zvědavý, jestli nějak zaútočí hodně na zpátek. Ale jestli má nějaký dobrý follow, tak ani moc nemůže. Když útočí tímhle místo tohle, tak mi přijde, že si myslí, že u tohle pořád funguje Undying. Což nefunguje. A dá tohle. Má jednu kartu, ok, toho asi zkusím zabít. Bych nějak hodně neumřel na tohle. 14 musel umřít 7 bytostí, to snad nemá jak nastat. Když bych mu nějak first strikama hodně zabíjel. Já jenom kontroluji pro nějakou situaci, kdy měla třeba Geese Flamem do Interlopera. To mě možná i zabil. Kdy bloknul tady. A já bych dal Fury, on to zastřelí. Tak to asi nebudu hrotit a zkusím prostě zabít tím Interloperem. Tohle kolo. Ještě možná může útočit někdo. Ale spíš... asi může útočit ještě Warlord. Takže dá Geese Flame. Tady zabiju first strikem tohle. A jsem na 10. Tady blokuju, tady za 4. Jsem na 2. Vlastně tím Geese Flamem mi odstřelí Torchfienda. Což nejsem si jistý, jestli Geese Flame dokážu porazit, ale teda tak na 99% nemá, to už by dávno zahrál. A nepamatuji se, jak vypadal minulý kolo, ale... myslím, že Rage Thrower by nějak dostal do hry. Místo toho hrál ten Fires of Undead. Jo, to by asi dal Rage Thrower, takže to si líznul. Takže Geese Flame nemá. Doufám. Já věřím tomu, že ho mít prakticky nemůže. Teď bude dlouho přemýšlet s tím Warlordem a ten útočí jenom jako takový bonus. Takže ho tady zabijem Fury. GG? OK. Takže na druhou hru uvidíme co. To byla vlastně ta hra, jak soupeř vynechal 3. land drop, pak už land drop nevynechal. Takže je to ta nejhorší možná varianta, protože je jasný, že soupeř má milion non-landů a může je hrát. Vlastně jsme to nějak zvládli, takže věřím tomu, že zase sideboard nechci žádný. Neonáti jsou v pohodě.
Teď si do ničeho nějak moc nenabíhají. Takže to asi nechám takhle nadubojovat. Přemýšlí, kdo začne. Mohl bych začít já možná, když mě nechá. Neurazil bych se. A nebo spíš odešel. A už je zpátky. A tohle si nechám. Ten tutor vypadá na té ruce úplně hrozně. Takže ani nevím, jak se objeví v tomhle deku, ale teď už s tím se nedělám. A myslím, že ta Haruka by radši měla místo Thornfienda Neonáta kvůli kapitánovi. Kdo ví, jsou tam dva, takže třeba by teď mohl dorazit. OK. Catchbreakerové by byly nepříjemný. Štěstí je soupeř odemlal. Dáme 2 jedničku, přidáme kolo. Taková maličkost, ale vždycky je fajn takhle dávat 2 země stejné barvy, protože pak když dám ten swamp, to soupeře může trošičku vytiltovat. Tohle jsem nevymyslel já, a teď jsem vzpomněl, kdo tohle říkal. A přišlo mi to hrozně vtipný, ale myslím, že to je trochu pravda. Jasně, no. Tak, dorazil bohužel okolo později, to nevadí. Zautočíme, dáme kapitána. A předáme kolo. Super neblokuje, což mě snad potěšilo. Když to může znamenat, že příští kolo dá 4-4, což je docela nepříjemný. Na druhou stranu pak je no, pak by už byl na 4-3, takže by to zase tak nevadilo. A mohl by to opnout, takže dá removal na kapitána. OK, byla prostě v pohodě. To znamená, že můžu zahrát Neonáta. To je trošku riskantní, ale není to tak hrozný. A už bych pomalu měl začít řešit, co bude hrát tutor. Nejlepší cíl je Brimstone Volley, Warlord. A tam to končí, no nejspíš to Warlorda. Warlord, čím víc s ním hraju, tak ta karta mi přišla za začátku docela fajn. Pak jsem mi přirovnával k Rage Roverovi, Black Red prostě takový velký finisher a teď mi přijde úplně insane. Prostě jeden z úplně top picků. Ta karta prostě úplně soupeře zničí. Teď jsem se odklikal soupeře v země z Mulchu a řekl bych, že má na ruce ještě ten Mountain. Protože myslím, že Mulch hrál za Forest Mountain a no, to je on. OK, teď mám Neonáta. Tady bohužel útočit musím. Vidíme, co soupeř udělá. Podle mě double blockne s Geastem a pitchpoint devilama. Snad to nevymyslí, ale asi je to příliš lehký na to, aby to myslel. Ideálně blokne devilama zastřelí kapitána, a když blokne Geastem, jo, a nebo tohle, to je úplně hrozný. Tak jo. A tady to vidíte, síla Neonáta. Bezdůvodně nabíhajícího si do soupeřových bytostí. Tady dám Stalkera. A přám kolo, soupeř má ještě na flashback těch farsů. A má 8 na životu, což je hodně, ale zase na druhou stranu tolik toho nemá. Já teď dám toho Warlorda. A pak uvidíme, co s tutorem. Ten umí najít Hellridera, Volley, spoustu dobrých karet. Tady se nejsem úplně jistý, proč soupeř splashuje i pláň. Celkem to má docela šílený.
předpokládám, že hraje tak jeden s vám na Firesea, možná ještě něco, tak to by možná hrál 2. A na co byla ta pláň, to si nějak nepamatuju. Je otázka, že bloknu se Stalkerem. Tady tak si nejsem jistý, jestli mě ho může zastřelit. A ne, nemůže. No to myslím, že i chci udělat. A prostě se jich zbavit. Ne. Jo, dobrý. Sice moje abilita vytriggeruje dřív, ale to je hodně na stack. A on musí zacílovat. Takže zastřelit tady nějakou 2-1. Což tím pádem si nejsem jistý, jestli jsem nechtěl blokovat Geasta. Kdybych bloknul Geasta, tak on vystřelí, ale zůstane mu 3-2 a z toho Geasta můžu ještě chvíli ignorovat. Navíc teď, když můj plán je dát Warlorda a zaútočit za 9, co to je? Ježiši Kriste. A s těma bytostma. No, to je super, ježiši. Tak to vysvětluje, proč splashuje. No, tuhle hru asi nevyhraju. Brimstone Volley. Když se utočím za 9. Ale jo, asi bych teoreticky za to ještě vyhrát nějak mohl. Co to bude muset trošku pokazit. Ale podle mě tady prostě chci dát Warlorda a zaútočit. Příklad, když si jsem zemi, tak můžu dát Clutches. A zabít ho. A nebo bohužel bude mít 9. Jo, takže každá z mých bytostí bude zaletal. To je fajn. OK. Ještě není tak hrozný. Skoro určitě zautočí jenom Cagebreakerama. No. No. To není zase tak dobrý. Uvidíme. Ještě to určitě nehodlám zdávat, ale myslím, že z jeho pozice by to musel zahrát špatně, aby prohrál. Cagebreakera mi dá za hodně. Za 10. No, teď by musel prostě Farsi, flashback neporážím. A Pitchfork Devil zpátky do hry neporážím. Já vlastně nevím, co porážím. Spíš nic. Ještě něco. OK. A bohužel nevyhrám ani na Clutches. No. Co můžu najít tutorem? Tutorem jakožto, když přežiju, což nepřežiju, tenhle umřel, tenhle jumpnul, dostávám to za 10, OK. Tutor ta není varianta. Brimstone Volley. Problém je, asi zkusím se otočit oběma bytostma. A když blokneme obě, tak skupnu. Což na 99,9% zablokne. A tak zkusit to můžu. Pelgrimem zastřelil. Nechybí moc. Jenom pár životů. Ale jsem mrtvý na Kesiga, kterýho se naštěstí odemlel, ale pak se ho vrátil. Takže jsem umřel. A
Co se s tím dá dělat ve třetí hře? Bojím se, že nic. Můžeme sledovat Typhoid Reds. Ale otázka je místo čeho. Můžu. Simon Play. No ne, ale teď tam nechám a zkusím soupeře prostě rychle zabít. Mám nějakou špatnou kartu v deku, takže ne. Tutor je hrozný, ale tak ne zase tak hrozný, abych ho chtěl odsajdovat. Takže myslím, že to nechám takhle odbojovat. Začínám. A nechám. Ideálně to soupeř nebude mít moc akční. Třeba si já vydrojím kolem Mulch, já si Mountain. A dáme mu za 4, zastřelíme něco volejem. Jestli dá soupeř vydrojím Mulch a já si Mountain, tak skoro určitě vyhraju. Ale to je jenom jeden z mnoha možných scénářů. Další scénář je vynechám třetí line drop a rychle prohraju. Tenhle scénář se mi úplně nelíbí, ale nastat určitě může. Pak může dát první kolo Pilgrima, druhý kolo něco, třetí kolo něco. A nebo si dám Legendu 4. To je taky varianta. Každopádně je to finálový rozstřel o 4 boostry. To nemám úplně rád. Ještě určitě o nějakou hromadu ratingu. OK. Soupeř. OK, to je v pohodě. A co takhle Mountain pro mě? Je super. Nic. OK. A teď ten Mountain, prosím. Super, má 17 a hraje. Vidíme, jestli má ještě něco. Úza. Tak to bude hodně nepříjemný. Kolo pozdě. Ale pořád bude dost dobrý. Crossway vampír. Blokuje útok. A teď už to chce jenom Swamp k dokonalosti. Tak už bych si začal docela věřit. Ta úza je fakt dost nepříjemná. Uvidíme, co s ní soupeř bude dělat. OK. Útok. A nic dobrýho, prosím. To trojka. Swamp? OK, máš 8. Máš 8, klačis, máš 2. A pak se uvidí. A když má soupeř 2, tak i na 3 zemích si s tohle docela věřím. Kam bych si mohl výsnout Swamp. OK. Jesus. Jo, OK. Tak má 3. Swamp, yes. Je otázka, co chci udělat. A už jsem na to odpověděl. Ještě stapne jako člověk. Dám klačis. A
zaútočím, soupeř má 3. A já mám klačit v hrobě, takže nemůžu moc útočit, mám 18. A ještě tak milion dobrých karet na ruce. Co to bude? OK, to je dost nepříjemná karta. Jasně. No, myslím, že mám interlopera a předám kolo. Ten kesik mě může docela rychle zabít. Ale ne zas tak strašně rychle. Teď soupeř má 3 životy, já mám klačit v hrobě. OK. Soupeřová armáda už se podezřele rozrůstá. Wow. Se toho nebojí. No, to je za 8 a za 10, to je přesně zaletal. Země. Kapitán. Kapitán je taky fajn. OK, kapitán, hraješ. Ale vypadá to, že prohraju. To by musel soupeř docela dost pokazit. Sice mu zabijou ty 2 tokeny. No, musel by nezautočit cagebreakerama. A dokonce nepříjemný, když zautočí cagebreakerama a úzu, tak to jsou zaletal. Ještě navíc hlavně přesně nezabijím. Tady ani nevím přesně, jak chci blokovat, asi spíš jenom tím kapitánem. Takhle obehrám myš, takhle když dostanu removalem za toho kapitána, tak je to horší. OK, to by bylo lepší. No. 6 mám 4. A on má, když si ignoruju tyhle 2 bytosti, tak má 2, 3, 4, 5 letálních útočníků. Ach jo. No, jsem mrtvý na stole. Přidám kolo. A uvidíme, jestli mě zabije. Obě hry měl cagebreakera, což bylo nepříjemný. A ten mě doslova zničil. Uvidíme, jestli to vymyslí. A teď už to fakt není zase tak složitý. Tyhle 2 zignoruju. Geista a Pilgrima mám 1. A zabíjí mě Úza, cagebreaker, token. To jsou 3, 4, 5 útočníků. Jestli se nepletu. Soupeř nic nemá. A prosím, neútočím, udělej to pro mě. Neudělal to pro mě. Think. Jsem mrtvej. OK, tak prohráli jsme ve finále. A to byla hodně těsná. No, co mě to mrzí, jsou to 4 boostery. A tak s tím teď nic nedělám.
A doufám, že se vám draft líbil, tak zase někdy jindy.